Cena Evropské obranné agentury za rok 2015 zamířila na Metropolitní univerzitu Praha. Ocenění získal mladý italský vědec Andrea Gili, který působí na katedře mezinárodních vztahů a evropských studií. Kolega Gili je takzvaný postdoktorský fellow, to znamená, že v podstatě se snaží tady zpublikovat co nejvíce ze své disertace, jednak v impaktovaných časopisech a poté, co se mu podařilo tou cenou, kterou dostal v prestižním zahraničním nakladatelství. Působit na Metropolitní univerzitě Praha je pro mě vzrušující příležitostí, především proto, že je zde velmi kvalitní katedra s dobře nastaveným výzkumným programem, ale taky proto, že jsem nikdy nežil v České republice. Byla to pro mě výzva a jsem šťastný, že tu jsem. Evropská obranná agentura, která Gila ocenila, usiluje o zlepšení obranných schopností v oblasti řešení krizí a posílení evropské spolupráce v oblasti vyzbrojování. Jedním z cílů je i podpora výzkumu. U nás je to skutečně jakési ocenění i toho, že prostě ten celý obor a mezinárodních vztahů a bezpečnostních studií, že má velmi silnou personální pozici a že pro nás je důležitá samozřejmě i ten mezinárodní rozměr spolupráce i se zahraničními kolegy.